Zdravím vás, já jsem Jarda a tohle jsou nejhorší fitness trendy současnosti. Všechny věci, které teď uvidíte, mají společný to, že jsou v poslední době velmi populární, ačkoliv buď vůbec nedávají smysl, a nebo jsou jejich potenciální benefity velmi přeceňovaný. První věc, na kterou se dneska podíváme a která se těší obrovský popularitě, je intuitivní stravování. Koncept intuitivního stravování vzniknul už v roce 1995 a představuje přístup k jídlu, při kterém se člověk stravuje spíš v souladu se svými potřebami a vnitřními pocity, než aby držel nějakou dietu a omezoval se při výběru potravin. Tahle myšlenka je v zásadě strašně hezká posloucháte svoje tělo, jíte to, co si řekne, což vám pomáhá udržovat zdravý vztah k jídlu. Problém ale nastává ve chvíli, kdy tuhle myšlenku špatně uchopíte. Pokud třeba obeznímu člověku řeknete, že aby konečně zhubnul, tak by měl začít jíst intuitivně, tak mu většinou nejspíš moc nepomůžete, protože obezní lidi obvykle nemají žádný dietní plán. Oni se stravují tak, jak si myslí, že je to pro ně prostě nejlepší, takže v zásadě intuitivně, což evidentně nikam moc nevede. Ostatně tahle studie například ukázala, že kalorická restrikce, jinými slovy dieta, vedla u obézních lidí k výrazně lepšímu hubnutí než intuitivní stravování. Což dává smysl, protože pokud nemáte dostateční znalosti o tom, jaký potravin je vhodný konzumovat častěji, protože jsou třeba kvalitnější a prospěšnější pro zdraví, a jaký je naopak lepší konzumovat spíš v menší míře, protože třeba nejsou tolik zdraví nebo jsou hodně kalorický, tak vám intuitivní stravování těžko může pomoct dosáhnout hezký postavy a dobrýho zdraví. Třeba já se velkou část roku stravuju intuitivně, kdy si vůbec nepočítám kalorie a stejně se mi daří udržovat slušnou formu. Ale to je jenom proto, že mám určitý znalosti a dokážu odhadnout, jakou kalorickou a nutriční hodnotu mají určitý potraviny. Což znamená, že můj přístup vlastně není založený na intuici, ale je založený na znalostech, který jsem získal tím, že jsem si nějakou dobu předtím svoji stravu hlídal a naučil jsem se všechny tyhle ty věci. A i přesto si musím udržovat určitou disciplínu, protože každou chvíli mám chuť na věci jako je řízek s bramborovým salátem, anebo na celou mléčnou čokoládu. A kdybych po každý poslech tyhle ty pocity a tuhle tu intuici a dal jsem si tyhle ty věci, tak rozhodně nebudu mít takovou formu, jakou chci mít. Takže člověk potřebuje i nějakou dávku disciplíny. A to nejenom ve stravě, ale i v životě. Protože pokud byste dělali pokaždý jenom to, co se vám zrovna chce, co vám zrovna říká vaše intuice, tak byste pravděpodobně nedosáhli v ničem žádných dobrých výsledků. Protože velmi často, proto abyste něčeho dosáhli, tak musíte dělat nějaké věci, které jsou trošku proti tomu, co by se vám třeba zrovna chtělo. Ráno taky vstanete a jdete do práce a nejdete si lehnout k PlayStationu jenom proto, že se vám to chce, ale děláte ty věci, které musíte, abyste potom mohli mít peníze na placení složenek a na to koupit si nějaký jídlo. Takže ačkoliv věřím, že některým lidem může intuitivní stravování fungovat a pomáhat zejména po psychické stránce, tak ale na základě svojí bohaté zkušenosti s klientama si troufnu tvrdit, že pro spoustu lidí, kteří chtějí zhubnout, to může být krok dost vedle. No, mimo intuitivní stravování se velký popularitě na sociálních sítích v poslední době těší taky otužování, konkrétně ponožování do ledové vody. A než mi začnete kamenovat, tak chci zmínit, že ponořování do ledové vody určitě může mít svoje benefity, jako je třeba zlepšení krátkodobí regenerace a možná nějaký zdravotní výhody. Nicméně řada benefitů, které prezentují zastánci ledových koupelí, jsou buď velmi spekulativní, a nebo pro ně neexistují žádný důkazy. Odborník Erik Trexler ve svém článku například uvádí, pokud jde o psychické výsledky, kognitivní výsledky a celkový zdravotní stav, nenarazil jsem na žádný zvlášť přesvědčivý důkazy ve prospěch ponořování do ledové vody. Většina důkazů, na který lidi poukazují, se týká spíš plavání ve studené vodě než ledových koupelí, což znamená, že zmíněných benefitů je možná dosaženo samotným pohybem a časem stráveným v přírodě, než přímo ponořováním do ledové vody. O ponořování do ledové vody se potom mluví i v souvislosti se zlepšením hubnutí, což je taky věc, která bohužel není nijak prokázaná. Vystavení chladu sice může zvýšit rychlost metabolismu, ale tohle zvýšení je tak minimální, že na hubnutí nemá žádný praktický význam. A když k tomu připočteme, že otužování v době kolem tréninku může snižovat růst svalů a navíc může být pro některý lidi se srdečními problémy nebezpečný, tak dojdeme k tomu, že tahle činnost je ve veřejném prostoru dost přeceňovaná. Čímž teda neříkám, že byste se měli přestat otužovat, protože pokud vás to baví a cítíte se potom dobře, tak není jediný důvod s tím přestat. Ale je dobrý vědět, že ne všechny benefity, které jsou spojované s otužováním, jsou ve skutečnosti dobře vědecky prokázané. To je celý. Neustálý testování maximálek. Velmi často vidím v komerčních fitkách mladý kluky, kteří každý týden testují svoje PR na benchpressu a dalších podobných cvicích. Což ale není ideální cesta jak budovat sílu. Pokud chcete, aby vám rostla síla, tak se musíte zaměřit na její budování a ne na její testování. Pokud neustále testujete svoje maximální výkony, tak zpravidla stále cvičíte do selhání. Nová studie ale ukázala, že cvičení do selhání brzdí růst cíly. Cvičení k selhání totiž snižuje svalovou aktivitu a produkci síly ve zbytku tréninku a výsledný poměr stimulu a únavy tak není zrovna dobrý. Proto růstu síly nejlíp dosáhnete ve chvíli, kdy budete cvičit své série v rozmezí od 2 do 5 opakování se zátěží CCA 80 až 95 z vašeho maxima. A série nebudete zbytečně tlačit až do selhání, ale skončíte vždycky tak s jedním až třemi opakováními v rezervě. To je pro růst síly daleko efektivnější. A testovat maximálky stačí jednou za 3 až 6 měsíců, tak se nenechte strhnout tímhle s tím hloupým trendem. Diety a tréninky podle celebrit. Občas máme pocit, že slavný a bohatý lidi, kteří vypadají skvěle, mají ty nejlepší a nejefektivnější tréninkové plány a jídelníčky, protože si můžou zaplatit ty nejlepší odborníky, což často nemůže být dál od pravdy. Třeba taková Kim Kardashian uvedla, že zhubla 7 kg za 3 týdny tím způsobem, že kompletně vynechala sacharidy a jedla jenom nízkokalorickou zeleninu a k tomu bílkoviny. A ještě teda běhala na páse a měla oblečený saunový oblek. Tenhle způsob hubnutí ale samozřejmě není dlouhodobě udržitelnej a snadno po něm může nastat jojo -jo efekt. Nehledě na to, že díky saunovému obleku budete hubnout spíš tělesnou vodu než tuk a tu tělesnou vodu tělo velmi brzy zase obnoví zpátky, takže je to úplně k ničemu. Navíc tahle paní ani nezmínila, že by používala nějaký silový trénink, který by jí pomáhal udržovat svaly a taky teoreticky mohl snížit riziko následního jojo efektu. Proto bych rozhodně nedoporučoval se tímhle přístupem k hubnutí ani jiným podobným inspirovat, protože to, že někdo celebrita neznamená, že pokud jde o silový trénink nebo hubnutí, tak ten člověk ví, co dělá. Velmi často vůbec netuší. Problematický můžou být i produkty, které některé celebrity propagují. Třeba jsem viděl Kristiana Ronalda, který dělal reklamu na náhražky potravin, o kterých si myslím, že fakt nejsou moc kvalitní. A navízí se mi otázka, jestli nějaký celebrity občas třeba nedělají reklamu na něco jenom proto, že za to jsou opravdu hodně dobře placený. A ve skutečnosti by sami nikdy takový produkty nebyli schopni používat. Názor na to si můžete udělat každý sám. Jinak kapitolou samo o sobě jsou taky anabolika a další zakázané preparáty, který celebrity a další známí osobnosti velmi často používají proto, aby dosáhli těch skvělých postav. Proto je důležité, abyste byli opatrní v tom, co si přebíráte od vašich vzorů, od celebrit a samozřejmě taky od influencerů. No a dalším velmi populárním trendem v současné době je používání chytrých zařízení, jako jsou hodinky, prsteny a další příslušenství, který sleduje náš pohyb, energetický výdej, zdraví nebo kvalitu spánku. Tyhle zařízení můžou být v mnoha ohledech velmi užitečný a můžou ukazovat zajímavý údaje, jako je třeba počet ušlejch kroků nebo úroveň tepové frekvence. Bohužel v řadě dalších měřených parametrů mají tyhle ty zařízení pořád obrovskou chybovost. Například úroveň kalorického výdeje a nebo kvalita spánku jsou pořád oblasti, kde tyhle ty zařízení mají velkou rezervu. Studie, která zkoumala populární prsten na sledování spánku Oura Ring, zjistila, že v průměru vykazoval Oura Ring stejnou přesnost jako pro profesionální nemocniční zařízení, což působí skvěle a každý zastánce Ouraringu vám tyhle ty výsledky bude citovat. Nicméně, když se podíváme na data jednotlivců, můžeme vidět, že tam už místy u Oura vznikala velká nepřesnost. Některým lidem prsten podhodnotil anebo nadhodnotil dobu spánku až o jednu hodinu. Takže se snadno může stát, že v noci naspíte 7 hodin, ale Ouraring vám ukáže, že jste naspali jenom 6 hodin, což u některých lidí může vyvolat nocebo efekt, protože uvidí na prstenu, že spali špatně a na základě toho se budou i špatně cítit. Přitom, kdyby ty data z toho prstenu neviděli, tak se třeba můžou cítit daleko líp, protože ve skutečnosti spali líp. Proto je dobrý brát data z těchto těch zařízení s velkou rezervou a nepřikládat jim zbytečně velkou důležitost a nepodlíhat tím pádem tomu tomu trendu, protože jak jste teď mohli slyšet, z těch parametrů není měřená dostatečně přesně. A pokud se cítíte skvěle, i když vám nějaký zařízení ukazuje, že byste se neměli cítit skvěle, tak nevidím důvod nějakým způsobem tomu zařízení přikládat důležitost a brát nějak ty data přehnaně v potaz. No, nejhorších fitness trendů bychom našli asi ještě celou řadu, jako jsou třeba různé detoxikační diety, který vůbec člověk nepotřebuje, protože má plíce, játra a další detoxikační orgány. Stejně tak je velký fitness trend teď funkční trénink, což vlastně vyvolává dojem, že nějaký trénink je funkční a nějaký trénink není funkční, což je nesmysl. Každý trénink je funkční, pokud vede k cíli, který si ten člověk přece vzal. Pak bychom ještě mohli zahrnout třeba takový ty proteinové potraviny, o kterých jsem vlastně točil video. Tady tohle No, budu rád, když mi vy sami řeknete, jaký jsou ještě nejhorší fitness trendy současnosti. Napište mi to určitě do komentářů. A pokud se vám tohle video líbilo, tak budu strašně rád, když ho budete sdílet, protože algoritmus YouTubeu poslední měsíce tak nějak hraje proti mě a furt doporučuje moje shorts, ale vůbec nedoporučuje tyhle ty videa, s kterými já si dávám vlastně největší práci. Takže budu moc rád za sdílení, samozřejmě za like a určitě, když mi napíšete do komentáře, co si o tomhle tématu myslíte. Jinak, kdybyste chtěli makat pod mým vedením, chtěli byste nabrat zhubnout tuk, cítit se lidi, být silnější nebo cokoliv jiného, tak mi na mém webu vyplňte formulář, v nejkratší možný době se vám ozvu zpátky a budeme společně makat na vašem lepším já. Zároveň na MyProteinu můžete využívat můj slevový kód, o tom, kdy je zrovna aktivní, dávám vědět na Instagramu, tak mi tam určitě nezapomeňte sledovat, aby vám tyhle ty aktuální informace neutekly. Jinak se na vás těším zase u dalšího videa, ať se daří, ať to roste. vidíme se příště a čau.